Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího videa nebo dílu ze žvíkačky simulatoru. Jo, zase nevím, jak se to řekne, jo, udělala jsem tam chybu. Jak to mě vejít. Dneska to vyšlo a ano, vyšlo to až teď, protože už to mám asi 14 dní natočený, jenže Václav je prostě pomalej a nestíhá. Jeho problém, ne můj. No, ale skončili jsme tady, chvilku jsem hrála, abych měla peníze, abych si mohla koupit větší žvejkačku asi. A tak jsem žvejkala, mám už penízky na to, takže jdem si to koupit. Četla jsem komentáře během toho, co to dneska vyšlo, takže jste mi tam psali, co jsem si tak myslela, takže to je pravda. Co se týče tohohle skákání a až budu tady, tak se mi otevře první portál a tak a postupně dál. No, takže jdem žvejkat, vím, že můžu jenom držet, ale tak znáte mě už, že prostě ráda klikám, protože to je takový, jako já vím, že to bohužel slyšíte, ale je to taky zábavnější. Co jsem tak koukala na Vendaliho, tak jsem na něj nekoukala, on mi to většinou řekl pak teďka o víkendu, takže jsem s tím měla jakoby pravdu a takhle blablabla. No a když tak na ten simulator jsem ho přivedla já, takže ne on, hrála jsem to první, takže sice on už má asi tak pátý, šestý, nevím kolikátý díl, nevadí, že jo. No, jo. My se postupně dostáváme vejš, jo, s tou žvěkačkou, až bude mít, zkusíme za chvilku, až budu mít těch 1500, řekněme. Jo, 1500, teďka úplně jsem jako sakra, co jsem to řekla, kolik jsem řekla. Tak až bude mít 1500, tak tam zkusíme teda vyskočit, nebo budeme se pokoušet. A to bude naším cílem se dostat spíše dál. A koupíme si jinou příchuť, protože ta pizzová se mi nelíbí, jak tam jsou ty salámy. Už budeme mít 15, tak to zkusíme vyskočit a uvidíme. Sice jsou tam i ty další trampošky. Tohle můžeme vzít, super. Zkusíme, já nevím, kde jsou ty trampačky zase. Oh, hustý, já jsem se tam dostala, tak super. Jsem tam, jo, a jsou tady bedny, protože jsem dneska koukala na Vendu, jak sbíral bedny, aby měl penízky, nebo spíše tyhle ty diamanty, nebo co to je, krystaly, něco takového, a sbíral čestky. Oh, máme čestku. Takže cíl jsme splnili a zkusíme jít dál. Takže tady další trampoška, jasně, tady se už můžeme, to se nám už zpřístupnilo, takže super, jo, mohla bych žvěkat při tom, že jo. Jsem taková jako zpomalenější, ale nechte mě bejt. A tady, jasný, tam nevyskočím, to je moc vysoký, no nevadí. Koupíme si rovnou, jo, jdem to prodat, kolik stojí další žvejkačka? Kolik stojí 16? Aha, my máme jednat tu 25, no tak to si koupím všeho rovnou. A teďka budeme šetřit na nějakou příchuť, což šery máme, my jsme si koupili šery, bysme měli. Tak chvilku počkáme a koupíme si třeba, ne, vodní melouna, já chci vodního melouna. Teda zkusíme to takhle. No, ale zkoupím s tím, se mi zamotal jazyk. Zkusíme se kouknout i na nový pety. Nebo tak, my jsme si vlastně koupili pouze ty první dva a toho třetího ještě ne. Na toho třetího se dám juknu, kolik stojí 35. Jo, tak to nevím, jestli zvládnu, ale zkusíme, že jo. Jinak četla jsem všechny komentáře, co jsem tak jako nějak, co jsem si tak myslela, tak jste mi tam hezky odpověděla. Jsem ráda, že aspoň reagujete takhle na ty komentáře. Takže fakt si toho jako vážím, že aspoň spolupracujete. Ale mám jednu takovou jako menší připomínku. Jo, oh, tu bednu chci, ale tam se asi nedostanu, co? Možná jo. Oh, tu bedninku jsme ještě nedostali. Ale mám připomínku s tím, že zkuste příště se kouknout na to video až potom, co ho dokoukáte. Protože myslím, že jsem tam pak jako zrovna říkala, že by to takhle mohlo být, ale vy jste mi to tam napsali. Strašně si to vážím, jakože fakt jako reagujete, ale sakra, tam jsem mohla, jo, tam bych možná vyskočila. Zkusíme tam vyskákat, to je můj dnešní cíl. Ne, prosím, oh, sakra, vedle. já nevím, co jsem teďka říkala, sakra.
Jo, teďka si budu říkat, Ježíš Marke, ty jsi ale vocas. Jo, já vím. No, nevím. Tu příchuť, jo, že se chceme zkusit dostat dál. Tak to zvládneme, to teďka vyskočím tamhle, zkusíme. Musím koukat na ty trampošky, kde jsou. Teďka se hýbat nebudem, nebo můžem vlastně. Tam nevyskočím, sem doskočím. Super, zkusíme, tamhle chci. A prosím, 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 dole tam, prosím, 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 prosím. Sakra. No nic. Máme větší, vezmeme si tohle, chvilku jsem to hrála, jo, psali jste mi tam, jestli i nechci jako nový pety nebo takhle, ahoj. Ahojky. Tak ne, nechci, já si to chci totiž odehrát sama nebo takhle. Vy jste si to taky udělali prostě sami podle sebe, že jste prostě šli za svým, tak to chci zkusit i já, a ne, že prostě to budu mít takhle mnohem lehčí díky vám, což je super, ale ne. Prostě si to chci fakt udělat sama, jinak všem děkuju, kdo to tam psali, že i teďka se mi stalo, že jsem právě jsem se šla podívat sem, tak mi hned psali, jestli nechci novýho peta nebo takhle, a ne, nechci. Chci hrát sama. Ne, prosím, prosím. Perinka. No. Teďka dneska, jo, o víkendu, tak jsem točila i simíky, což tohle video by mělo být ve čtvrtek. Uvidíme tomu, jestli to tak bude. Takže, když tak ne, tak může za to Václav. Sakra, to ještě nějaký daleko strašně. Tak se to může Václav, takže moje chyba to není, že nevycházejí videa tolik, tak často. Sakra, sel. 8000, máme i tohle. Proč já rovnou nejdu sem a proč to skáču, já jsem fakt vocas. No, nevadí. Každý má své chyby. Rovnou si vezmeme tohle. Máme ještě tady něco? Tady máme, jo, tady máme tu bednu a já si rovnou půjdu skákat. No, už nevím, co jsem chtěla říct. Asi vše důležité, já si myslím, že takhle na začátek jsem řekla. A tohle moc neskáče. Jo, já mám vlastně bublinu. Bublino, dělej se, šup. No, asi všechno. Jsem strašně moc ráda, co se týče streamu, že prostě strašně moc lidí vás tam chodí, baví vás to, což hodně lidí mi i píše, že prostě super, že prostě to bavilo. Jo, máme zvláštní humor, já vím, ale tak, já to nemůžu. No, možná v pátek nebo v sobotu by měl být stream zase, takže víte to dopředu, pokud se na tohle koukáte samozřejmě ve čtvrtek, že jo. Takže buď v pátek nebo v sobotu, protože prý Benda chce taky dělat stream, takže budu i u Vendaliho, takže to. A dnes, nebo spíše v pátek jsme překonali 2000 odběratelů a pak mi to zase z ničeho nic jako sebrali těch 100, ale už máme oficiálně 2000, takže jsem strašně moc ráda, že vás to baví. A takže asi tak. Já jsem ukecaný člověk. Já za to nemůžu. Někdy, tohle budem taky sbírat. Já za to nemůžu, že jsem ukecaná, jo, takže mě nechte bejt. Bohužel mám takovou vadu, že jsem ukecený člověk. Jo, v pohodě, pcajku. Berinka, ne, ten diamant chci taky, ten si vezmu taky. Máme. Jo, tady se ještě na 6 bubliny dělajme. Ne, tak skočíme zpátky na ten, co jsme byli. Tak ne, byli jsme asi někde jinde. Skočíme sem, prosím, prosím, traf se. Super, vezmeme si tady questíky. Super. A teďka se trfíme, kam? Doletím někam? Jo, tamhle doletíme, super. Ha, questík máme. Kam teď? Tamhle doletíme. Prosím, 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 prosím. Super. Támhle doletíme? Tak ne, sem doletíme. Jo, mohla jsem ještě vejš, já vím. Ale my chtěli berínku. Sakra, už tam budu, ale skoro. Už se tam blížíme pomalu. Sem skočíme opatrně.
Neuspěcháme to jako minule. Kam teďka? Zkusíme tamhle? Ne, tamhle skočíme. A, prosím, diamantík. To chci. Super. Už tam budeme. Teďka zkusíme skočit tamhle. Ona se to takhle změnila. Prosím, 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 zaskoč tam. Super, speciál. Jupí! A jsme v dalšího. Ne, já si neřív na něj skočím. Aha, tak neskočím. Ale tak tím pádem spadnu. Jsme u dalšího. Nový petové. Počká, tohle chci. A mě zajímá, jako za kolik jsou. 2000 těch diamantíků. Jo, tady už jsou za diamanty. Ale super. Je tamhle, co je tady? Jak jsme to... Jo, to si kupujeme v cajku, to nechci tím. Ale já si budu přikat. Nebo cítím, že budu přikat. A možná taky ne. Nevím, ne, v cajku. Super, takže se nám otevřelo další. Mačky, tohle si vezmu. A koupíme si... Chtěli jsme si, co jsme si to chtěli koupit? Jo, novou tu příchuť. A chtěli jsme watermelon. Chci watermelon. A jdeme dál skákat, protože teďka chci ty krystaly. Chceme krystaly. Rovnou žvíkačkujem. Žvíkačkujem. Je, tady nám to bude trvat. Jo, tady jsou nějaký čestky. Oh, tak to chci. Počkejte. Doskoč tam, prosím, prosím. Super. Oh, 1600, to je hustý. Hezký prostředí, musím říct. Teda takový zajímavý. Oh, 80, super. Už zase nevím, kolik stál tam ten. Oh, tak tu zelenou chci, zelenou chci. Hustý. Já vím, všechno je hustý. To bylo často moje oblíbené slovo, když jsem byla mladší. A neptejte se proč, fakt nevím. Všechno bylo prostě hustý. Ne, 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 market spadá, ne, market spadá, sakra. Sakra, spadli jsme, aspoň můžem žvěkačkovat za letu. Hej. Padáme dál. 145. Tak zase, dostaneme se tam jak? Máme už portál. Už máme vychytaný. Takže, jdeme skákat dál. Trochu mi vadí teda ta žvěkačka, jak už je veliká. Ale za to asi já nemůžu. Nebo spíše takhle. Bohužel tam je. Je pan Gráca, ty jsi fakt nemehlo. Tak jdeme ještě jednou skočit. Ha, kvestík se nám udělal. Oh, diamant. Diamant. Skočím tam pro ní. Super. Super, za chvilku bude mít i tady kvestík. A zase jsem se nekoukla, kolik stojí ty pety, hrozný. Ne, dobrý. Jdem se, teďka se ponaučím a jdu se kouknout. Kolik že stojí? Hele, počkat, tohle chci. Je uhní 2000 a... 2000. 973. Sakra. Tak musíme asi skákat, že? Žvejkačkujeme a skáčeme. Asi tenhle díl asi to nedoděláme. Teda, nebudeme mít toho peta, což mě trošku štve. Ale třeba v dalším už. Jsem ráda, že jsme už dosílili, že už jsme v těch portálech, že jsme si otevřeli portál a že už jsme... Co je vůbec tohle za prostředí? Vesmír? Je to možný? Asi jo, že? Ale ono to pokračuje furt dál, ale tak jsme ve vesmíru. Účel jsme splnili, takže super. Ha, tohle vezmu. Žvíkačkujeme. No, pojď si ještě skočit, že jsem neuhla. Dobrý, neuhla. Žvíkačkujeme a jdeme dál, jdeme dál. Jsem fakt hrozný, nemehlo, hrozný. Teďka už se trefím, super. Co je vůbec tady? Hele, to chci. Super, kam skoju? Tady už je to strašně od sebe, no, takže zase spadnu, nevadí. Nevadí, nevadí. Jsem ráda, že jsme už konečně tady, takže... Prosím, prosím. Super. Kvestík si vezmem. Oh, 110. Super. Ha. Sal. Oh, 21. Ale my už si nemůžeme koupit co další věkačku. Ta 35. Tak na to nemám. Ha, ha.
ale ani nemám na tohleto. No nevadí. No nic. Já jsem ráda, že jsme se dostali dál a dostali jsme se dál. Vlastně si myslím, že otevřeli konečně dva portály a musím se pochválit. No nic, tohle bude asi všechno, takže se uvidíme u dalšího dílu, protože určitě bude další díl, protože ještě nám chybí 3 otevřít a ty otevřeme. Takže se mějte krásně a už jsem se zamotovala. No nic, mějte se krásně a uvidíme se u příštího videa, takže ahoj!